Zdravím vás všechny přítomné a vítám vás na dnešní pohodové besedě, na které se uskuteční již pořadí pátý koš pašáků a oharky jsou symbolem ruských hodů, tak jak svátek svatého Vavřince. A došli mezi nás a pan starosta, už pane starosto, vítajte. Poštování a vámi hodnocené vzorky pašáků započnou i hned po mém zahájení. Vzorky jsou, jak vidíte, uprostřed stola pod anonymním číslem a vzorky máte papír a tužku a budete podle chuti dávat vzorku, body a čárky, jeho budete hodnat. Určená komise pak spočítá hlasy, vyhlásí vítěze s odměnou hodnoty velmi hodnotných cen. Děkuji všem za přinesené vzorky k pašáku, děvčatům za výzdobu a stolování a hudebníku, muzikantu Janovi Klačkovi, který se sám přihlásil, že nám zde zahraje podle tradice pánbu zaplat, jak chce, ukazuje přes vatikánský. Rovněž ho za vás srdečně mezi námi vítám a děkuji mu a ať se mu zde mezi námi líbí a daří. Kulturní program nám zde předvedou naše známé hluské bzenčanky a za umělecký výkon jim předem děkuji. A mimo sál oslavencům, kteří jsou mimo, s vaším souhlasem popřeji, jak přítomným, tak i ti, co jsou mimo, mnoho štěstí a zdraví při životních jubilejích, jak při narozeninách, tak při jmeninách. Přesto bych chtěl jmenovitě popřát k narozeninám, to bylo 10.8. a zároveň k svému svátku Vavřinovi Duškovi, který je tohoto času v penzionu v Hluku. Býval i s manželkou naším pravidelným účastníkem. Pak zde mezi námi máme již druhý manželský seniorský pár, který oslavil svoji zlatou svatbu v pohodě a hlavně ve zdraví a jsou to zde přítomní manželé Aneška a Jara Solišovi. Rodačce do Horského Hradiště Miladě Šťastné, ať se brzy po úrazu uzdraví a přijde si mezi nás opět zatancovat. No a protože je tady těch jubilantů, kteří mají srpnu svátky a narození bohatě, přesto považuji za nutné všem přítomným popřát hodně, hodně, já říkám ještě jedenkrát hodně zdraví a stále mnoho dobrých přátel. Podejte mi skleničku a připojeme si všichni na zdraví a zaspíváme si živio, živio, živio.